Vítám vás u sledování dalšího přehledu policejních událostí. 5. dubna došlo na Letohradsku k propadnutí dvou mužů střechou skladové haly. Jednomu z nešťastníků se podařilo zachytit kovové konstrukce. Druhý muž však takové štěstí neměl. Po téměř 8-metrovém pádu byl s velmi těžkými zraněními letecky transportován do nemocnice. Jednou z vyšetřovacích verzí je i to, že muži zanedbali bezpečnost práce. Z důvodu probíhajícího vyšetřování nemůžeme sdělit další informace. Policie České republiky každoročně pořádá mnoho preventivních akcí. Mezi jednu z nich patří projekt s názvem Zebra se za tebe nerozhlédne, který se zaměřuje na bezpečnost chodců a dalších účastníků provozu při přecházení pozemních komunikací. Společně s policisty z obvodních oddělení a dopravního inspektorátu jsme oslovovali chodce. Ptali jsme se jich, zda vědí, jak se mají správně rozhlédnout. U některých i dospělých osob nás odpověď někdy nemile překvapila. Nejdříve se chodci musí rozhlédnout na stranu, z které přijede auto nejdříve, což je vždy vlevo, poté doprava a pak pro jistotu ještě znovu doleva. Když jsou na přechodu, měli by se pohybovat v jeho pravé části a v komunikaci si zbytečně dlouho nezdržovat. Všem jsme společně s pracovnicí zdravotní pojišťovny ministerstva vnitra rozdávali úkolníčky, rozvrh hodin, omalovánky, podložky s policejním motivem a kartičky s radami pro chodce. Akce probíhala na přechodech celého bývalého okresního města u frekventovaných silnic. To znamená ve Vysoké Mýtě, Lančkrouně, Žamberku, Chocni, v Ústí nad Orlicí, Králika, České Třebové a v neposlední řadě i v Letohradě. 28-letý muž z Lančkrounska byl obviněn ze zločinu pohlavního zneužití a ohrožování výchovy dítěte. V místě trvalého bydliště své bývalé družky měl na jaře roku 2011 nejméně v jednom případě osahávat její nezletilou dceru i přesto, že znal dívčin skutečný věk. Kriminalisté případ řešili s citlivým přístupem a velkou snahou nepůsobit dívce další trauma. K tomuto účelu použili i speciální výslechovou místnost pro tyto účely vybudovanou. Výslech probíhal za přítomnosti soudního znalce. V případě, že soud 28-letému muži vinu prokáže, hrozí mu trest odnětí svobody do výše až 10 let. Muž je stíhán na svobodě. Osádka vozu z Ostravska projíždějící naším regionem jela 10. dubna na Chocínsku za automobilem, ze kterého řidič za jízdy údajně vyhodil papírový odpad. Po upozornění ostravské osádky na nevhodné chování měl muž z vykloněného okénka namířenou pistolí ohrožovat své okolí. Po telefonickém oznámení na linku 158 byl muž se zbraní po čtvrt hodině zadržen policisty. Na místě zasahující policisté podezřelého muže zadrželi. Následně u něho provedli prohlídku, při které zajistili plynovou pistoli a kovový teleskopický obušek. Poté byl eskortován na Chocínské obvodní oddělení, kde se mimo jiné podrobil dechové zkoušce na alkohol s výsledkem negativním. Muž při výslechu uvedl, že se domnívá, že ho již delší dobu s vozidlem pronásledují pro ně neznámé osoby a i v tomto případě si myslel, že jde o jeho pronásledování. V případě, že soud uzná podezřelého muže z přečinu výtržnictví vinným, hrozí mu trest odnětí svobody až na 2 roky. Další případ se opět stal na našich silnicích. 7. února v Ústí nad Orlicí zastavili za bílého dne dva zřejmě podnapilí mladíci vozidlo. Ze zcela nevysvětlitelných důvodů jeden z nich uštědřil řidiči několik ran pěstí do obličeje. Zranění bylo tak vážné, že si vyžádalo ošetření v nemocnici a několikadenní pracovní neschopnost. Z rukou vrchního inspektora si v pátek 13. 28-letý muž převzal záznam o sdělení podezření z přečinu výtržnictví a ublížení na zdraví. Zákon za tyto přečiny pomýšlí trestem odnětí svobody v délce od 6 měsíců až na 3 léta. Případ je zpracován ve zkráceném přípravném řízení a mladík by s největší pravděpodobností měl v nejbližší době stanout před soudem.